Na vás moc místa nezůstalo, já vás poprosím, jestli vám to teda nevadí, jako, já si klidně sednu s váma, pojďte na zem, pojďte za mnou na zem, to je, tady na zemi jsme nikdy nebyli, kamery na nás možná dostanou. Holky, jste rádi, že je tady VIP? Víte, říká se, že faninky někdy obtěžují, někdy pomáhají. Vy jste na rozdíl od našich idolů, kteří už tady jsou na začátku své kariéry a mě by zajímalo, co to s váma dělá, takový faninky. Co? Vy jste mladí kluci, ty holky jsou taky mladí, ve věku k vám. No, jak už to tady dneska zaznělo, tak co to s náma dělá, je to do určitý míry příjemný a je taková ta hranice, když už to překračuje, když už to od člověka nějakým způsobem omazuje a zasahuje do toho soukromí, tak už to začíná být nepříjemné. Budu stát, abych byl jako větší hvězda, jo? Netradiční pohled, já se na všechny dívám zhora. Vidíš to, tak to máš trošku jinak. Holky, teď mi řekněte, kdybyste si měli kluky tak nějak možnost teďka osahat, jako kdyby... Ono se to říká, teď myslím jako na těch rukách. Co vy byste dělali vlastně? Dokázali byste si třeba fakt kleknout na kolena, poprosit, nebo brečet, trhat si vlasy? Ne, fakt ne. Teďka to říkají, ale kdyby to tak nebylo normálně, tak by si rvali vlasy. To tak vždycky je. Vážně. No fakt, že vždycky, když ráno vykouknu, tak tam je nějaká taková hromádka před tím bytem naším. Vás se zeptám, stálo to za to čekání? Dneska máte tam ještě nějaký mikrofon, já vám počím tady ten. Co? Stálo to za to čekání? Jo. Teďka vypadají takový střízlivý a sotva se zaklapnou titulky naší sauny, tak se na vás vrhnou na všechny. Já si myslím, že v tu chvíli už bude jedno, kdo je v jakým fanklubu, ale každý si to chtěl dosáhat prostě nějakou tu hvězdu. Když byste nějakým způsobem vy se probrali tím svým dětstvím, měli jste svůj idol a ty jsi měl svůj idol? Tak já se přiznám, jsem měl taky svůj idol a... Koho? Přiznej se, Ivetu Bartošovu? No, ne. Já jsem měl trošku jiný idol, mě se strašně moc líbila skupina Depeche Mode a... Ale z našich, musíme jsme doma. Z našich, no... Já jsem měl Ivetu Bartošovou. Fakt? A ještě Michala Davida taky, jako mi se to líbilo ty písničky. Ale tak jako proč ne? Já si a myslím, ještě že... Konto štěstí jste zpívali, ne? Tak Jo, to si pamatuju. No, ještě potom jednu, to už nevím, jak jsem měl, ale to... No a potom jsem měl ještě idolky teda, jako, který ale nikdy se nestaly pop music hvězdami. To byly takové ty jiné idolky. Jo. No, já jsem měl třeba nad postelí Pavla Horňáka, to jsme měli teda všichni kolektivně, a to byl takový ten plakát, vždycky 10 člověk pohnul, a tam se dívali jako... Co tam máš za tričkově? Ty jsi měl nějaký idol tady z těch našich domácích, nebo máš idol nějaký? Já jsem měl závodníky, protože jsem vyrůstal v závodní rodině, takže jsem měl plakáty různých bugin a takové. Ale to fandovství to není jenom o zpěvácích, že jo, o hercích. Nakonec... Já jsem měl, když jsem byl malej vlastně, tak jsem poslouchal v zásadě toho Kryla, toho Nohavicu, už se mi to, když jsem tomu nerozuměl úplně dobře, tak... Co se to ptal, promiň? No, jestli jsi měl nějaký idol, ty jsi mi vlastně odpověděl tou otázkou. Ne, že jsem prostě, asi jsem měl nějaký plakátky, ale jednalo se zřejmě o nějaký skinheadský výstřižky prostě. Já už se o tom celkem nerad ale nebudeme se rozdělat. No a ty ještě můžeš? Já jsem si ještě vzpomněl, když už... Já ti toho nedám. Tak strašně jsem fandil, tenkrát běžel ten seriál Sandokan, tak... Kam je sféry, jo? Ale jako neberu ti to. Dane, jak ty jsi na tom s těma svýma idolama, co? S idolama já jsem idol v pravém slova smyslu nikdy neměl, žádný zpěváka. Aspoň jsi obdivoval třeba někoho nebo? Ani tak, obdivoval jsem, bylo podobný jako Dana, když jsem hrál volejbal, tak všichni chlapi, kteří hráli v reprezentaci, prostě tak byli moje idolové tenkrát. Ale jinak jakože takový ten celoživotní idol, asi jedině já jsem měl jeden, to byl můj otec, no, kterýho prostě jsem si takovým způsobem vážil, jinak nikdo cizí ne. Já myslím ale, že to je i hezký, je to taková slušná tečka, ještě chtěl říct něco Jirka, nebo už si nechtěl? Už si nechtěl říct, že ti... No nic. Ale jasně, nechejme Danovou tečku tečkou, protože to byla slušná tečka. Vy se věnujte svým faninkám, fanouškům, máte toho tady dost. Samozřejmě těch idolů by mohlo být hodně, je pravda, že herci jsou taky idoly, operní pěvci taky, ale tam to fandovství je o něčem jiném. Mě je trošku líto, že já jsem tady dneska ty svoje faninky neměl, tak alespoň speciálně dnes pro vás všechny, pro své faninky, fanoušky, krásný dobrý večer a za týden nashledanou v sauně.